Vůně domova, tak nazvala svoji výstavu fotografií Edita Jandová z Mariánských lázní, která v galerii Hlineckého multifunkčního centra představuje až do konce října bohatou kolekci fotografií, aby oslovila místní občany i návštěvníky města Hlinska, co by města dřeva. Autorka sama obdivuje a s velikou pokorou se sklání před krásou, přirozeností a hrdostí lesních velikánů. Miluje stromy, miluje dřevo, jeho vůni, energii, ale i nádherné výrobky vytvořené dovednou rukou řezbáře. Svoji početnou kolekci barevných snímků rozdělila do 9 tematických okruhů. Nejdříve je řadí podle ročních období. V kratičkém zastavení dále propaguje rozkvetlé květy v kontextu městské architektury. Následují snímky zachycující neopakovatelné okamžiky z říše přírody. Výstavu uzavírají 2 tematické okruhy. Autorku v nich láká tajemství vodní hladiny. Výstava je otevřena od pondělí do čtvrtka od 8 do 15.30 a během kulturních akcí podle programu multifunkčního centra.